určitě znají jabka a hrušky a švestky, ale možná neznáte třeba toto. U ovoce je třeba oskaruše, která takto, jak vypadá, jako takové miniaturní hruštičky, tak ještě není zralá. A vlastně sklízí se, až když vypadá asi takto, kdy je taková hnědá, hněličkovatá, to padá ze stromu. Ona se netrhá, ona se sbírá. Až spadne, tak takto je zralá. A s ní se dělá dobrá pálenka, anebo taky kompoty nebo mušty. A znáte tady toto ovoce? To je takový nemoc známý typ broskví, jsou to vinohradnické broskve, těm se tady říká, protože většinou rostou ve vinohradech. A nejsou to šlechtěné broskve, jsou to takové broskvičky, chuťově prostě odlišné od těch našich, co si můžeme koupit v obchodě, co známe. No a pak z těch věcí, taky nejznámých, je tady toto. Granátové jablko. Ne, to není granátové jablko. To je mišpule. Takové podzimní ovoce, které se sklízí až po prvních mrazech, až několikrát přemrzne, tak teprve potom je pěkně změklé, a zrálé a sladké. A z mišpulí se také dělají kompoty, nebo se můžou zavařovat. Ovoce nejvíc konzervovali nebo uchovávali tak, že ho prostě usušili. Určitě znáte všichni křížalky, ale sušili se taky trnky, hrušky a všechno ostatní ovoce. Sušilo se buď to na kamnech doma, anebo v sušárnách ovoce, kam se vešlo velké množství toho ovoce a měli ho pak opravdu hodně. No a zavařovat se začalo až po druhé světové válce. Nejdřív do takovýchto sklenic se skleněným víčkem, které byly buď to menší, nebo větší, patřila k ním taková gumička, která se vkládala vlastně tady do šlápku, přiložilo se to skleněné víčko, zajistilo takovými kovovými pérky a dalo vařit do takovéhoto hrnce. To byla varianta na kompoty a na ovoce a pak byly podobné skleničky, kde vlastně na podobném principu bylo taky skleněné víčko, gumička a takový šroubovací uzávěr a v tom se zavařovalo maso. Protože dřív lidé většinou maso si zajišťovali sami, chovali prasáka, králíky, kačeny a protože nebyly ledničky a mrazničky, tak aby to maso jim vydrželo, aby ho mohli mít uchované, a tak buď toho mohli vyudit, anebo právě ho třeba upekli, dali do těch sklenic, zavařili a ono jim dlouho vydrželo. Vlastně jsme si naříkali o dýni. Dřív z dýně se používaly hodně semínka, nebo dýně se taky vařila pro zvířátka.